Peníze, peníze, peníze. O tom, jak je ušetřit a jak jich mít víc, tak o tom bude dnešní video. Ahoj, dnešní video je o penězích, o tom, jak je ušetřit a chci s váma sdílet nějaký tipy a triky, jak to udělat a mám toho strašně moc co říct, takže jdeme rovnou na to. Můj první trik jsou slevové kódy. Na internetu je strašně moc slevových kódů, akorát o nich prostě nevíte, dokud je nevyhledáte. Takže předtím, než dokončíte nějakou objednávku na internetovém e-shopu, tak si otevřete Google, napište tam jméno toho obchodu a napište k tomu slevový kód nebo discount code. Takže předtím, než něco nakoupíte na tom internetu, podívejte se nejdřív, jestli tam na ten obchod není nějaká sleva. Jako druhý tady mám zkontrolujte si vaše účty. A teď budu mluvit opravdu z vlastní zkušenosti, protože mému manželovi někdo asi půl roku strhával každý měsíc 15 euro z účtu. Většinou to jsou malé částky, kterých si opravdu ani nevšimnete. My jsme to samozřejmě hned nahlásili na banku, ta zablokovala kartu a peníze nám vrátili. Občas je dobrý se podívat na ten účet, jestli tam nějaký takovýhle únik těch peněz není. Jinak od té doby, co se to vlastně stalo, tak jsme hledali, jak se proti tomu chránit. Koupili jsme si takový pouzdra, který fungují na principu toho, že tam vlastně tu kartičku dáte. Máte to takhle v té kapse, protože teďko už vlastně ty lidi, kteří takhle kopírují ty údaje, tak nosí většinou v kapse právě tu kopírku na ty karty, nebo jak se tomu říká, a stačí jim, aby se opravdu k vám hodně blízko přiblížili. Tady to pouzdro by to mělo vlastně blokovat. Využijte sezónních slev. Pokud plánujete koupit si nějakou elektroniku nebo něco většího, tak opravdu zkuste počkat na ty sezónní slevy. Ale určitě se u tady těch slev ještě podívejte na to, jestli to není náhodou falešná sleva. Protože občas právě ty obchody využívají toho, že dají Black Fridays, napíšou vám původní cena, nevím, třeba u nějakého telefonu 20 000, přeškrtnou to a napíšou nová sleva 17 990. Ale pokud tu cenu sledujete dlouhodobě, tak víte, že už i předtím ta cena byla třeba 17 990. Ale oni teď vlastně jenom udělali ten trik, že tam navýšili tu původní cenu. Další trik, nebo vlastně spíš takový tip, jak ušetřit každý měsíc, je zrušit členství nebo to, co platíte měsíčně a vůbec to nepoužíváte nebo nepotřebujete. Mluvím tady o členství, já nevím, do nějakého fitka, kam už prostě třeba půl roku nechodíte. Může to být členství do nějakého knižního klubu, do golfového klubu, může to být věc třeba jako Spotify, Netflix, jakýkoliv členství, který prostě nepoužíváte, ale každý měsíc vám z účtu odchází takhle zbytečně peníze. Já už se třeba hrozně dlouho nekoukám na televizi, takže jsem se rozhodla, že zruším televizi a nechám si jenom internet. No nakonec jsem si tu televizi nechala, protože mi v rámci toho, že jsem ji chtěla zrušit, nabídli za tak výhodnou cenu, že se mi vyplatilo si ji nechat a mám to jenom ale pro Dantíka, aby se koukal vlastně na český pohádky a na nic jiného to vlastně nevyužívám. A tím se dostávám k dalšímu typu a to je vyjednejte si nejlepší cenu, kterou můžete získat. A to proto, že sice máte nějaký ceník a týká se to většinou tarifu, ale to za telefon, za televizi, právě za internet, může to být ale i pojištění na auto a tak, to vám řeknu ty příklady teďko. Tak máte nějaký ceník, ale každý člověk má tu svoji cenu opravdu jinde a má ji úplně jinou. Vyjednat si tu lepší cenu můžete dvěma způsobama. Zavolat si na infolinku nebo někam zajít s tím, že řeknete, já jsem dlouhodobý zákazník, mám už u vás třeba tarif na telefon, už nevím, 5 let nebo tak a chtěl bych nějakou slevu za to věrnost. Pokud vám nic nenabídnou, tak si myslím, že tady je na místě trošku zalhat a to tak, že jste si například vy zjišťovali ceny u konkurence anebo naopak, že vám od konkurence, například u toho telefonu, zavolali, že ten samý tarif a navíc byste tam měli třeba nevím, 10 GB internetu, tak vám nabízí o 100 korun méně. A vy můžete říct, já ale nechci přecházet ke konkurenci, je možnost mít nějakou takovouhle slevu nebo tu samou službu, jako mi nabízí oni za nižší cenu. A můžete si být jistý, že v 90% oni vás nebudou chtít ztratit jako zákazníka. U té televize já jsem to právě měla tak, že jsem volala, říkám, opravdu tu televizi nepotřebuju, chci ji zrušit. A den na to mi volali z obchodního
oddělení od UPC a pán mi řekl, no ale tak co kdybyste tu televizi měla jenom za 70 korun měsíčně. Navíc u toho auta si můžete zažádat po nějakých x letech o slevu, pokud nebouráte. Musíte si o ní zase ale opět říct, protože sám vám ji nikdo nenabídne. A moje další rada zní, chvilku si počkejte. Hlavně u těch telefonů a televizí a ledniček a tak, u té elektroniky celkově, tak ta cena klesá docela rychle, takže pokud si chcete koupit, já nevím, třeba nový iPhone nebo nový telefon, tak opravdu třeba počkejte měsíc po tom, co ta novinka vyjde na trh a uvidíte, že ta cena už bude rapidně nižší. Co nepoužíváte, prodejte. Určitě vám doma leží spousta oblečení, ale může to být i třeba kuchyňský náčiní, může to být cokoliv, nějaký nábytek, nějaká deka, může to být opravdu cokoliv, nějaký věci třeba po miminku, to se jako opravdu hodí prodat, pokud víte, že už to opravdu nebudete používat a třeba poslední rok jste to nevyužili. Já takhle většinou prodávám věci na Vintedu nebo na nějakých internetových bazarech a i kdybych měla prodat třeba jedno tričko za 50 korun, tak jich mám doma 10, co mi takhle doma leží, takže bych na tom vydělala aspoň třeba 50 korun a když to vezmete krát 10, krát 20, tak vám to udělá opravdu dost peněz. A naopak na tady těch internetových bazarech zase můžete něco nakoupit. Tam jsou opravdu nové věci, nebo i já jsem prodala kolikrát novou věc s tím, že to byl prostě nevhodný dárek, takže jsem to tam dala, prodala jsem to, anebo jsem si naopak koupila nějakou novou věc, která měla dokonce i účtenku a byla v záruce a ušetřila jsem na tom docela dost peněz. Vyhledejte si odborníka nebo takzvanýho agenta. Možná jste to nevěděli, ale pojištění a půjčky a různý takovýhle věci, tak tady tím se zabývá strašně moc lidí. Nemusíte sami obcházet každou banku a vyjednávat si tu nejlepší cenu nebo ptát se na tu cenu, ale můžete si vyhledat jednoho člověka, jednoho odborníka, který vám s tady tím pomůže. Tady ty agenti vlastně tím, že spolupracují s hodně těma pojišťovnama, tak ty pojišťovny se jim snaží nabídnout právě nějaký bonus pro ty klienty, aby dostali právě oni tady toho klienta. A kolikrát to za vás i vyřídí, vy jenom podepíšete papír a je to opravdu jednodušší. Navíc oni dostávají zase nějakou provizi od těch bank, takže nemusíte platit, takže se nebojte toho, že to je finančně náročný vzít si pomoc nějakého takového odborníka. Nekupujte věci, udělejte je doma. Já třeba miluju, ale opravdu miluju Bumbo Nambo. Je to takový vietnamský pokrm, jestli ho neznáte, tak doporučuji. To jídlo stojí 170 korun plus přeprava. Takže dohromady za to jedno jídlo jsem dala asi takových 200-210 korun. Takže jsem se v rámci šetření rozhodla, že se ho naučím dělat doma. Není na tom vůbec nic těžkého a myslím si, že ho udělám ani ne za poloviční cenu. Jedná se o příkrmy. Udělejte to opravdu doma. Víte, co v tom je a ušetříte. Tady vidíte právě ten příklad, kdy kupovaná lahvička, jsou to jabka, plus složení je tam ještě nějaká rýžová mouka, něco na zahuštění a tak. Versus 2 kila jablek, ze kterých tady těch přesných dávek uděláte opravdu docela dost. Tady to se ale vztahuje na spoustu věcí zase a řeknu ještě další příklady, třeba někdo nosí košile do čistírny, tak prostě si dejte trošku té práce, vyperte je, vyžehlete je, nekupujte si obědy v práci, uvařte si je doma. No a můj další tip, jak ušetřit nějaký ty peníze je jezděte MHD, nejezděte autem. Já třeba jezdím, jsem provinila, jezdím tím autem kousek od nás s Dandíkem na plavání. Vím, že je to zbytečný, že se tam dostanu MHDčkem, který jako maminka do 3 let dítěte mám jako jeho doprovod zdarma, což je úplně úžasný. Ale i tak prostě z mojí pohodlnosti jezdím tím autem, takže tohle video je tak trochu pro mě, motivace, prostě budu jezdit MHDčkem, ušetřím na tom benzínu a ono se to nezdá, i když je to bylo opravdu nějakých 5 kilometrů, tak 5 kilometrů tam, zpátky jezdím to 2krát týdně a na tom benzínu opravdu je to znát. I když nemáte tady tu možnost jako doprovod dítěte jezdit zadarmo, tak i ta roční permanentka tak je určitě levnější, než tankovat každý měsíc plnou nádrž. No a můj další tip je, nekončete s tím, jen to omezte.
Nemusíte přestávat kouřit, jenom prostě omezte kouření. Nemusíte přestávat právě jezdit třeba tím autem, ale opravdu tam jeďte jenom v nejnutnějším případě. Ale stahuje se to opravdu na všechno. I na to právě, jak jsem říkala, to vaření doma. Tak občas si to jídlo klidně objednejte, ale v rámci úspory tak nedělejte to prostě třeba každý den. Mám ráda sladký, každý den si dám něco sladkého. A ráda si kupuju takový koláček, který stojí jenom 10 korun. Většinou to ale neskončí u koláčku, občas si dám taky čokoládu, nějakou zmrzlinu, něco tak, takže v průměru, když jsem si psala, kolik jsem za měsíc utratila jenom za tady tu jednu sladkost denně, tak to bylo nějakých průměru 500 až 800 korun. Takže v rámci šetření jsem si řekla, že ten koláček si koupím, ale nebudu si ho kupovat každý den, ale budu si ho kupovat maximálně 2krát v týdnu. Můj další tip je: nekupujte si dárky. Dohodněte se s vaší kamarádkou nebo s rodinou, že si prostě navzájem nebudete dávat dárky a nechte to třeba jenom na Vánoce, nebo to omezte jenom na narozeniny, nebo vůbec. Jsme se dohodli v rámci šetření s mojí kamarádkou, že prostě dárky si nebudeme dávat, budeme dárky dávat jenom navzájem svým dětem, což je úplně super varianta, protože těch kamarádek a kamarádů a rodiny a těch lidí, kterým byste vlastně měli dávat, nebo musíte dávat ten dárek na ty narozeniny, Vánoce a na svátek, tak je opravdu strašně moc a ušetříte tím vlastně sobě, ale i jim. Pokud si dárky ale budete kupovat a chcete je kupovat, tak vám doporučuji nekupovat dárky na poslední chvíli. Ty poslední chvíle, kdy přemýšlíte, a co teďko koupím rychle, tak prostě vezmete první věc, bude to nějaká blbost a většinou to bude stát hodně peněz. Doporučuji vám teda napsat si třeba na začátku roku seznam vyloženě lidí, kterým budete dávat dárek a můžete si tam nechat volný políčko, co jim chcete dát k narozeninám. Tím se vlastně vyhnete tomu, že budete kupovat něco na poslední chvíli a ušetříte docela dost peněz. Dívejte se na cenu za jednotku, za mililitr, za gram a ne na to, kolik stojí zrovna to balení. Jsou to opravdu zase triky těch obchodníků, kdy si myslíte, že větší balení je lepší cena a ušetříte. No a moje poslední rada je ohledně dvou obchodů, a to je Alza a Rozbaleno. Rozbaleno tam najde spoustu věcí, které byly jenom rozbalený, jsou v perfektním stavu, je na ně pořád záruk, klasicky 2 roky, ale jsou za lepší cenu právě proto, že už byly rozbalený. A zase na Alze, tak tam opravdu vám doporučuji nakupovat věci, i když občas jsou trošku dražší, ale vždycky, když jsem měla nějakou reklamaci, tak mi tam vždycky hned vyšli vstříc, buď ten produkt vyměnili, nebo mi vrátili peníze. U jiných obchodů jsem se setkala s tím, že opravdu byli neochotní, trvalo jim to měsíc a pak mi řekli, že to je moje chyba, i když to moje chyba nebyla. Jenom rychle zmíním, reklamovala jsem Nintendo, který bylo pořád zapnutý, stálo na jednom a tom samém místě. Jednou prostě se nezapnulo a kupovala jsem ho v Elektrowordu a řekli mi, že to je mojí chybou, protože jsem špatně zapnula síťový kabel a celou tu jednotku to vlastně vyskratovalo. Takže po mně chtěli 6 000 za opravu a od té doby už kupuju všechno jenom na Alze. Tak to je ode mě pro dnešek všechno. Šetřete, odebírejte mě a zmačkněte zvoneček, pokud chcete dostávat upozornění na každý moje další video. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.